Kosmetika pro chlapy? Péče o mužský obličej? Co to je? Co pak jsem nějaký Na tyhle klišé zapomeň. Spousta věcí se jakože nedělá, ale všichni víme, že jsou nejenom zdraví, ale i prospěšní. V prostoru plně marketingového bullshitu a iluze jsme se rozhodli, že ti chceme pravidelně přinášet kvalitní obsah o tom, jak používat kosmetiku pro chlapy. Čemu je dobrý face wash, čemu je dobrý pánský pleťový kartáček a co je sakra dobrý pánský pleťový krém, proč a na co je elixír mládí na mužskou pokožku, jak ti pomůže nanopudr na vlasy, který ztratili objem, čemu je dobrý vlasový tonikum a tak podobně. A víš proč? Protože jsme si uvědomili, že zatímco my tady vevnitř víme, jak ty věci fungují, jak je kombinovat, tak vy tam venku vůbec nemusíte tušit, jak ty věci fungují a naše úloha je vás s tím seznámit. Tak nás odebírejte, lajkujte, dávejte zvoneček, sdílejte a nevím, co všechno se nechá dělat, ale my za to budeme vděční a vás za to odměníme. Tak čau.